Ahoj diváci, vítáme vás na průzkumné výpravě do nitra Amazonie. Co <laughs> <laughs> se tak jsi zaseknul. No, jsem jako, jako že mě doplníš, třeba že, že tam do džungle, kde nás Aha. čekají zvířátka, kytičky, lekníny, no, stromy. Všechno šikovné, ani to nemusím hmm. říkat. Dobrá, dneska nás totiž čeká, nevím, je to novinka, stoprocentně novinka od vydavatelství uh, Rexry. A je to pro jednoho až čtyři hráče. Mm -hmm. Ty herní doba. Herní doba může být docela velká. Je myslím psaná nějakých 60 až 150 minut na, mm -hmm. na krabici. Já tady jako kouknu, jo, mám to tam 60 až 150. <laughs> tam mám takový <laughs> svůj nápovědníček, protože tady občas budu mluvit a lovit nějaký uh, jména a podobně. Uh, za nás... Jak, jak ti to tak vychází? Nám to vychází na hodinu a 49 minut mm. v průměru za posledních 8 partí, co jsme nahráli. Hráli jsme to ale ve dvou, ve třech, ve čtyřech nikdy. Mm, to je to pravda, to jsme, to jsme ještě nevyzkoušeli. Ale teďka naposledy ve třech hráčích. Jsme se dostali na hodinku 40 minut. A když jsme to hráli ve zkrácené verzi, o tom taky budeme mluvit, ale mm. je tam ta varianta, tak si myslím, že to bylo ještě kratší. že To, to bylo hodinku 15. Hodinka je. 15. Jo, to jsme taky chtěli zkusit, protože nás to zajímalo i z toho důvodu, že občas na internetu se třeba jako odráží to, že ta herní doba je delší. Mm. A ona opravdu delší být může. Už jenom proto, když máte u sebe hráče, kteří dlouho přemýšlejí nad svým tahem, Myslíš Martina, že jo? Samozřejmě, Zářeně, Martina. To tebe bych nejmenoval. Ale pak se to dokáže hodně protáhnout a určitě souhlasím s tím, že pokud to budete hrát ve čtyřech hráčích a budete všichni domíci, tak to bude nálož. Hmm, to asi jo. Tahle hra určitě AP, úplně jako nějak neomezuje prostě, že v tom AP čkaření, takže v každém případě, pokud máte k tomu nějakým způsobem sklony, tak si možná volte rovnou ty kratší varianty a nebo prostě s tím počítejte. Mm -hmm. Ono taky strašně záleží, jakou sadu zvířátek si zvolíte. Abych vám tu hru trošičku přiblížil, tak je to o tom, že vy si budujete, tvoříte svoji divokou Amazony, která se před váma postupně rozlízá, roste tím, že si kupujete dílky území, kupujete si stromy, kupujete si zvířátka, lekníny, a to všechno dohromady dáváte tak, abyste splnili podmínky, které jsou uvedené na zvířátkách. Vždycky ta, nebo respektive ty zvířátka jsou vždycky stejná. Vždycky tam máte prostě lvíčka, datla, jaguára. Vždycky uh, je to stejná grupa, ale pozor, vždycky mají třeba jiné zadání. Jo. Oni se to přímo rozlišuje na sad, na sady. Mm -hmm. A myslím, že tam máte A, B, C, D. No, myslím, že čtyři sady. Jasně, čtyři, čtyři sady. Pokud k tomu vychytáte rozšíření, tak máte ještě uh, vlastně jednu sadu a z druhé strany, strany máte prázdný okénka, do kterých si můžete vytvořit vlastní. Mm -hmm. jo. A pak tady máte ještě speciální zvířátka. To nejsou tady, ale to jo, jo, jsou tady. aha, to jsem blbě, blbě chňapla. A no, to víš. jsou speciální zvířátka, která fungují tak, že to jsou takové zvláštní schopnosti hráčů. Protože vy vždycky dostanete na začátku dvě zvířátka, z nich si můžete prostě jedno z nich vybrat. Dostanete tomu i příslušný uh, dílek. A ani mýpl dobře. To říká <laughs> autor Anime mm. To Přijde strašně hezký. Jo, jo, jo. A s tím se můžeme setkat i v Zutajkonu. Mm. Ale, no, přijdeme hezčí. No, oni totiž oproti Zutajkonu jsou totiž pomýplovaný. Mm. Oni mají na sobě uh, potisk. Jo, jo, protože v Tyconu, uh, jsou potiskli jenom ty special kickstarterový. To jsou kickstarterový, z Retailu šli normálně, no, no. což je velká škoda podle mimochodem. To je, no. To je... Ale jenom, ať to dopověděl, a tady vždycky dole máte podmínku, jakým způsobem to zvířátko dostanete na tu svůj herní plochu a jakmile je tam, tak už máte speciální abilitu, jako třeba, nevím, při umístění získáte nějakou akci navíc a tak. Protože tahle hra, nejenže tady budujete svůj Amazony, ale i zároveň si vytváříte nějakým způsobem Uh, backbuilding. Jo, je to backbuilding, no. Back building. Tvoje no. oblíbená herní mechanika. Ano, moje, jednou jsem to řekl v jednom videu a od té doby to je moje oblíbená herní mechanika. Každý říká, že si hrajou rád s pitlíkem, to je divný. <laughs> já, já, se k tomu nebudu vyjadřovat. No, ne, ale mně se vždycky líbí, jak mi přinese hru a říká, je tam pitlík, jo. A říkám, tak to je výborný. A přitom to je kolik, to já nevím, si tři, čtyři roky, co jsem to řekl v deskofobii a do... dobře, ale od té doby vždycky všechno přinese pitlí, tak je nadšený z toho, že mě se to bude líbit, prostě rozumíš. A, no. Ale je to hezký herní prvek, to je jako jo, jo. No. Jako, kdo by si nerad jsou, ty pitlíky jsou dobrý. Jsou dobrý, ale na mě jsou moc velký. Jo, tak mi to nevadí, akorát v nich trošku hůř hledám. Jsem řekl, hrát si s menšíma pitlíkama. <laughs> dobře, tak jo. <laughs> ale abych, si to pověděl. Zase, kdybys měl, uh, asi máš hod malý ruce a kdybys měl <laughs> Ruce nějakou věc, tak potřebuješ větší pytlík, Dobře, <těkujeme> se ti já... tam vešly. Dobře, pojďme se vrátit zpátky. Ne, nevím, kdo jsme tady. Když to bude vůru červený doma, tohle bude nejúchylnější video, co jsme udělali, ale... To ještě odhraješ si tady zvířátka, veď se <těkujeme> ptáš tady. Dobře, už končím. Dobře, ať... ať... A teď to podle mě povýpínalo <laughs> asi 50 lidí. Jako Teď úplně odbouraná. Dobře. Jenom chci podotknout, že do toho pětlíku na začátku hry vždycky dáváte z měsíci nějakých žetonů, ať už to peníze, lístky, vodu, jídlo a na základě toho, co se vytáhnete, potom jakoby zužitkováváte k tomu, abyste se právě koupili to zvířátko nebo kartu, postoupili na vodopádu, tvořili tu krajinu a jedete tak, tak dlouho, tak dlouho, dokud jo. není vyprodaných pět zvířat nebo umístěných vezně líp, umístěných, hmm. že jo, nejsme v Zutajkonu, nejsme v jo, přesně tak. My prostě vytvoříme to prostředí a pak tam přijdou ty zvířátka. A v ten moment se dohraje kolo, kdo má víc vítězných bodů, vyhrál, protože každý to zvířátko má nějakou podmínku, ze jakých podmínek vám dává vítězný body a zároveň i máte vítězný body za to, jak krásnou džungli máte. Jo. Takže tohle to ve zkratce je Amazonie. Divoká Amazonie. Divoká Amazony. Divoké Amazony. Hmm? Je potřeba říct, že je to prvotina autora. Ano. Autor se jmenuje Jamie Bloom, musela jsem tam mrknout, protože prostě já si, což vlastně je vtipný, protože to, já jsem to říkala už při tom uh, Unboxing. unboxingu, že to je vlastně jako, myslím, že Honza, uh, Honza kytička, myslím, nebo něco takového, Kvítek, Honza Kvítek. Uh, a do... Harry Potterovský jméno. <laughs> no, trošku, jo, no. Teď nevím, no možná Kuba tak já se teď nejsem jistá, to je jedno. Každopádně tenhle autor v podstatě přišel do Badcomet, což je vydavatelství, vlastně původní vydavatelství Divoké Amazonie, s tím, že opravdu že chtěli nadizajnovat nějakou hru, která bude takový volný pokračování jejich velmi úspěšné hry Divoká Serengety. Hmm. Což je zvláštní, že zrovna u nás úplně úspěch nemá. Hmm. A přiznáme se, my jsme ji nehráli. I Máme često, ji tady. Že jsme ji koupili hned, co kluci z Rexíku ji vydali. Hmm. Takže to je mimochodem naší hra, která je na police naší hry. Příležitostí. Příležitostí. Dokonce jsme ji jako strašně chtěli zahrát uh, teďka, abychom měli to porovnání, hmm. ale prostě nepovedlo se nám. Nepovedlo, nám. No. Bohužel to jako... kvůli práci a zároveň taky kvůli uh, lidem, co se nenaučili pravidla. Tak jsme to nezahráli. Mm -hmm. Jinak tady ještě píše Rastislav, že pitlíky až po desáté, děkuju. No, ale řekám <laughs> Dobře, dobře, dobře. Tak, tak ještě 15 minut, 16 a pak, pak to rozjedeme. Uh, každopádně já jsem si četla i Jamieho uh, designerský deník a on tam právě píše, jak jako vůbec k tomu došlo. Zajímavé uh, zajímavý je, že opravdu tahle hra vznikla, takže ne, že by třeba měl ten Jamie už nějaký nápad a jakoby přišel do toho vydavatelství to nějak dotáhnout, ale naopak to bylo spíš tak, že opravdu přišel do toho týmu, kde bylo zadání, že chtějí prostě podobnou hru, která bude stavět na některých jako podobných podobnostech s tou divokou Serengeti, ale bude to něco úplně jiného. A to mi jako řekni, jak se tohle to stane. Že ty prostě nemá žádný hry, nejsi vůbec s tím pánem známý, nic, a někdo ti řekne, hele, máme tady úspěšný titul Divoká Serengety pojď kluku ušatej, pojď udělat divoku Amazony. Hele, to jsem tam nenašla úplně, jako takový, jako, zajímalo, jako, přímo, že by to tam přijde, Že tady máme jako den deskové, že jo, hmm. dělá prostě různý, jako dřív dělalo i nějaký posezení, kde se testovali tohle. Dělá to třeba i Pink Trubadur, dělá, to jsem viděla teďka nedávno. Jo, no, jo. Viděla jsem nedávno nějaký, nějak, že měli nějakou akci, kde právě nějaké nějaký prototypy a podobně byly. Hmm. Takže nevím, jak, jak, to přesně k tomu došlo, tak možná třeba přes námoc, víš co, nebo, nebo je možný, že třeba už na nějakých jiných hrách spolupracoval, ale třeba nemusí být ani jako uvedený. Nebo přes <laughs> Říkali jsme, že počkáme. Dobře, dobře, dobře. Každopádně mě docela zaujalo, jak na tím přemýšleli, protože oni říkali, hala, divoká serengety, co tam lidi na tom milují, jsou ty míplové, ty animíplové, jak oni tomu říkají. Ty prostě tam musí být. Takže oni rovnou jako věděli, že tam prostě budou nějaký zvířátka a v jakým budou zpracování, že to prostě budou takové jako opravdu krásní, protože v té serengety jsou opravdu taky nádherní. Proto taky hmm co jsme potom hnedka koupili. Já to včetně, musel, no. včetně rozšíření, veď? Jsme Jasně, potom hnedka skočili. Ale myslím si, že to bylo stejně jako zde, kdy my jsme vychytali před objednávku a to rozšíření bylo, myslím, že zdarma. Hmm. nejsem se tím úplně jistá, ale... Berte hádat. nás trošku z rezervu, hádat se nebudu. Ale tady to takhle fungovalo. Tak bylo. bylo. to ještě trošičku i uh, delší dobu po zveřejnění hry, hmm. nebo na, na hře, hry, že jste měli možnost to rozšíření koupit i rovnou s tím, a můžeme podotknout, že to rozšíření, když se teda budeme chvilku věnovat rozšíření, jak ho vnímáš? Klíčový, je klíčový? Tak jsou tam další zvířátka. A je tam třeba kapibara. A bez té já bych být nemohla. Takže jako mi si říct, že když bysme dal tu hru koupili a já nekoupil to rozšíření, tak bych řekla, hele, já to nahrá. Není tak, kapibara. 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 <laughs> <laughs> to, to je, asi jiný druh, ale a to je jedno... Tapír. <laughs> hele, <laughs> Takže to bys nehrála potom, jo? Ale hrála, no, jasně, že hrála. Ale zároveň prostě chceš kapibaru. Nebo chceš tapíra, chceš uh, na netopejra. Ty jsi nikdy nechtěl mít kapibaru? Ne. Já prostě představ jako... si 30 kilový morče, jako. Teď se má Andrej asi něco To je prostě boží, jako. To je obrovský morče. <laughs> jo. No, jasně, no. Já? Hmm. Dobře, za mě zásadní je jedním zásadní je jednou věcí a to je to, že vám přidává tyhle ty unikátní zvířátka. Protože v základu máte osm uh, zvířátek unikátních, který vám dávají ty právě schopnosti a z rozšířením přichází dalších 8. A ono se díky tomu stává větší rozmanitost. No a to je právě říkám, že tam můžete mít tu kapibaru, takže bez toho prostě nechcete být. No se to podíváme z nějaká kapibara. Kapibara. tady není. Ale je Mačky. tam... Dobře, no. Tak... Tady, tady je nakreslená, takže je tam ale tady. Jo, protože ty jsi za ní hrála a máš ji tam. No, Jasně, no Jasně. to je pravda. A, a to je podle mě jako fajn. No, a zároveň tam máte další sadu těch uh, karet. Ta podle, podle mě není až tak úplně hmm. uh, důležitá. Co mě třeba ale přišlo, že mě přišla zajímavější než uh, třeba jiné sady. Hmm. Nebo ne, zajímavější. Mně přišla trošičku lehčí, protože vy, když máte ty sady, tak v pravidlech je napsáno, že byste to měli hrát tak, jak je to sestavený. To znamená, hmm. rozhodnete si hrát Ačkovou sadu, hráte jenom s Ačkovou sadou. Ale samozřejmě můžete vytvořit i divoký kombinace a v pravidlech je napsáno, že vznikne někde přes 60 tisíc 60 tisíc možností jak tu hru hrát. To právě psal taky Jamie v tom svém uh, denníku designera, takže tam právě psal, že tohle udělali, aby to opravdu bylo hodně, aby tam byla velká znovuhratelnost. Uh, oni dokonce, jakoby to téma uh, samotný, vymysleli až posléze, že to nebylo jako úplně hnedka, jako asi někdy na začátku, ale nebylo to úplně hned, protože oni říkají, že chtěli i jako protiváhu k tomu, že Serengeti je taková jako odehrává se v Africe, že jako podivu, je to prostě jako, hodně jako žlutý barvy, modrý barvy, ale jako je takový vyprahlý, takový jako spíš takový ne, ne, jako vybledlý v podstatě do jistým, takový jako světlejší, že to je. Pouštní, cel, no, pouštní celá ta, ta hra, zatímco tady chtěli prostě jako výrazný barvy a hodně, takže proto přišli vlastně z divoku Amazonii. Ale přitom mám jako pocit, že mám tady písek a oni to jsou mokřady. No, já jsem viděla i nějaký obrázek, protože tam právě byly i obrázky, jak vypadaly ty původní a jako uh, bylo to možná trošku víc realistický, ty mokřady, mm -hmm. že vypadaly jako víc jako mokřady, ale zase to bylo na úkor uh, přehlednosti. Takže oni potom tam právě udělali takhle ty tři barvy, aby to bylo fakt dobře rozeznatelné od sebe, aby se to člověku nepletlo. Ano. To asi jako dává smysl, ale jo, no, je to takový, že to opravdu člověku připadá, jako, že to je nějaký písek, tak možná to mohlo být malinko z hnědý třeba. Víš, jako, jo. že by to bylo víc jako nahnědlý. Já jsem jenom chtěl v té ještě říct, abych na to nezapomněl, mm. že jsou sady, které třeba jsou pro mě moc těžké. To jsou sady, které obsahují takzvané skupiny, já jako vohlídat si to, že třeba kaiman musí být v tomhle tvaru a musí hmm. být, je jako, a do toho máte lvíčka a, a, a už je toho na mě jako hrozně moc. A v tom rozšíření mi přišlo, že to je taková jako snadnější varianta, protože tam to je většinou, mějte to vedle něčeho, hmm. třeba datla vedle stromů, máte tři body a zdar. Jo, a vy tam dáváte ty datlíky a je to super. Jo. Ale ty skupiny, protože do těch skupin vy vlastně nemůžete započítávat už věci, které už se započítávaly do jiných skupin. A... Jo, to je těžký, no. To je bylo docela těžký. těžký no. zase, ale jsou tam opravdu každá ta sada je prostě nějakým způsobem zaměřená. Zůsobem zaměřená. Mm. Takže pokud vám to nebude třeba vyhovovat, tak prostě se budete té sadě vyhýbat jako minimálně v tom celku, že byste jako měli jenom tu sadu, která, která má tyhle mechaniky. V Hele, my jsme ještě zkusili jednu věc a to bylo to, že jsme zkusili opravdu ten náhodný uh, mm. výběr. A jak se ti to líbilo? Hele, taky to fungovalo. Jako... Na mě už to bylo hrozný peklo. Jo. Jako, ne negativně, ale opravdu jsem jako seděl a teď říkám, jo dobře, tady mám jednu skupinu u Kaimana, ale tady mám počty u Lvíčka. Zároveň vidra má na prostředí, takže kolik má vidra. Už toho bylo jako hrozně moc. jako Jo, je to, je to samozřejmě, nejenom v tu chvíli prostě máte každý zvíře, který dělá něco jiného. No. A je v tom trošku jakoby v ozovkách maglajs, že si musíte prostě pohlídat, co který z těch zvířat dělá. Mně to třeba zase jako tak moc nevadilo. Prostě jsem si to hlídala. Jo, takže um, nevím. Hmm. Uh, ano, možná to může zhoršovat AP člověku. Zhoršuje to. Určitě to zhoršuje, uh, protože ty hlídáš u žabky, hlídáš, jestli, teda hlídáš, jestli má dost uh, list jako těch uh, lélopuchů, jak se uh, No, těch no, vodních květů. Dobrý. No. Jo. Zatímco třeba u jaguára zase uh, hlídáš to, aby kolem něho bylo hrozně moc věcí. Jo. To, není to nic jako... Pro mě to není třeba úplně výtka, protože já tu hru mám zařazenou v kategorii. A že tak hlavně chci... autor to jako doporučuje dělat, takže prostě máš ty no sady, že jo? Ale myslím, že jenom o to, že to není výtka, jo. Že mm. Já když si chci zapařit mozek, perfektní, mám to tam. Si něco jednoduššího, dám si tam Ačka. Jo, takže to je jako dobrý. No, dobře, no. Takže okay. co se týče toho rozšíření, tak bych tam ještě chtěl jednu důležitou věc říct, a to je to, že. Pokud jste to nestihli, tak to ještě možný je, ale ta cena už je trošku vyšší. Hmm. Ta už je, no, tak prostě to rozšíření přece jenom jako pár stovek hmm. stojí a když se spojí uh, i ta základní hra, samozřejmě jako zase prostě ty mítlíky, -like, no. Jako je to fakt, za mě je to strašně hezký a já mm, souhlasím asi s autorem, který to fakt chtěl mít jako hru, která bude možná, jako že ji bude možný hrát s celou rodinou, včetně toho, že podle mě si jako představoval autor, že prostě ty mýpliku třeba, že zase na něco padá, no. No jo, no. He, pojde, mý tak, pliky, no. že ty mý pleky dá třeba dětem nahradní, jako což by asi většina, tak, takhle nám z toho tady cuká. To lukou. se dá, naše dcerky úplně milujou, ty si dali tady to vlastně modrou podložku, a, jako ty třídily, který zvířátko může být ve vodě a který nemůže. Ale cukávám okou toho, hmm. to je pravda. Jenom řeknu, že Convert píše, že třeba já nechtěl nikdy mít přerostlý morčem, kapibara na smetaně, přesně, to je ideální rozhodnutí. A to píše, že hru mám a jsem hrála ve čtyřech a solo. Věřím, že se k tomu asi vyjádříte, ale ten vodopád je na dvě věci. I jsem musela slepovat jednu loďku, toho místa potřebuje, já se to, jo, já si to, to hraní užila. Ano, jsem rád, že se na to kápla, ten vodopád je za mě, a ve v podstatě u tyhle hry mám dva velké minusy. První je vodopád. Mm -hmm. Ty až takový nevíš. Ale mě to nevadí. Jakože uznávám, je to taková blbina, ale prostě nějak mi to jako nevadí, a přijde mi, že se prostě dobře s tím pracuje docela, jako takové. No pracuje se s tím úplně normálně jako s každým klasickým jako. Šopátke. Když mě přijde, že se tam prostě jako, jak je to takové schodovitý, takže je to takový jako... Zde máte ženský pohled na to, mm -hmm. že to je krásný, líbivý. Já mám rád tu technickou část občas, přece jenom... <clears throat> a já, bych, já, já, to určitě udělám tak, že až to budu skládat do krabice, tak tohle to prostě ten spodek asi vyhodím a nechám tam a vždycky to jenom rozložím mm -hmm. na jo. Je to i z toho důvodu... Když to rozložíš, tak to bude velký. Tak to bude mnohem větší. Bude to zabírat víc místa. No ale ne v krabici. No, to ne v krabici, ale na stole. V krabici. Mm -hmm. Ale na stole. A teď máme velký stůl. No to máme, ale většinou se sem nevejdeme. No. Říká mimochodem člověk, který obvykle vždycky, když hrajem, tak nechá dost často sedět jako v nás tak, aby byli dva lidi proti němu a on sám seděl takhle na té druhé straně. Takže ano, jeníkovi to nevadí. My ostatní se tam pak jako trošku mačkáme. Já jenom si ty nějak vydáváš minisérie z našeho života nebo co tohleto. <laughs> ne, hele, já Souhlasím s Aničkou, to su, to, to, no, tak. já souhlasím s Aničkou, že ten vodopád. za mě, kdyby byl úplně jednoduchý, normální prostě stupnice, jsem naprosto spokojen. Já tohle to jako nepotřebuju. Ale na druhou stranu, jako, já budu teď trošku kacíř, ale z divokraje, je to divokraje, no. pryč strom, jo. Mm. tak viděli ty různé věci, ještě především z čeho ještě jsme nějaký tyhle ty věci vyhazovali, prostě já to vždycky se zbavuju. No ale třeba v paleu, a jsme to používali. No, ale, ale jako. jako... Mm -mm. A tam to nějak se i trošku rozpadlo, nebo si na to oni minimálně stěžovali. Tady... Stěžovali, ale náš vzorek ne. Jo, no, jo. jasně. No. Ne, že by byl lepší, ale, ale prostě ne. Mně třeba tady to mi jako přijde v pohodě, akorát se to nevejde do těch No, a to je, to je jako ne ta druhá výtka, ale to prostě o tom, že to je přesně ono. My, když jsme to teď testovali a hráli jsme to, tak tím, že jsme to hráli, dalo by se říct, docela dost, vlastně nás to baví, tak jsem to vlastně, myslím, v podstatě nesklízal. Hmm. Já jsem to naházel do krabice, no, to jsem také dál a tu krabice jsem hodil na ležato, že jo? No. A to mi vadí, protože hmm. já většinou ty hry mám vždycky složený, jako jo. Takže ten vodopád, no, no. vodopád, jako pro ženy a dívky, které touží po romantice, určitě výborná věc. <laughs> pro praktické muže. Dobře, no. Dobře. Dobrá. Tak jo. Tak, píše? <kým> tak, Petr píše, že to vypadá jako slušný Moskovár, dá se tam škodit, interakce mezi hráči nějaká. Hmm. No, to pro hráče, kteří chtějí, tak to bude mínus, hmm. protože interakce to je prakticky nulová. Jo. Člověk si opravdu jede na svém písečku. Víceméně hlavní interakce může být v tom, že třeba si tady někdo myslí na některou z těch karet a někdo mm -hmm. mu je třeba vyhodí nebo moje. To, to jsou karty na závěrečné bodování a karty, které vám dávají jaký výjimečné akce, který si kupujete. A nebo, že člověku vykoupíte to zvířátko, který on potřebuje a který si tam třeba taky jako celou dobu šušního, že tam prostě nějaký místo na, na Jaguára třeba, který je drahý, jako pes, teda jako Jaguar spíš. A, no jako to auto, no. No, myšlo, no ano. <laughs> tak jsem to jako myslela. A, a prostě na něj jako čekáte, než se k němu dostanete. A zároveň jich je tam jenom pár. Myslím, že jsou jenom mm -hmm. tři, ne? Ne, o jednoho víc, než je hrát. Jo, no, tak čtyři. No. Protože vždycky ten počet zvířátek odpovídá nějakýmu vzorci na základě počtu hráčů. Mm. Takže je tam prostě těch jaguárů pořád docela málo a když budete moc otávat, tak vám ho někdo vykoupí. No dá se ta interakce ještě trošičku povýšit na větší level, když sledujete, co ostatní hráči si tahají z pytlíku a na co nejspíš budou mít hmm. zdroje. Často se nám to stávalo že už v poslední hry, kdy už jsme věděli, co máme dělat, neřešili jsme pravidla. Pravidla nejsou nějak těžká, to si myslím, že během druhého hraní už jsme bez problémů tam lámali. Ale už jsem, jako třeba se Martina, že se vytáhl hrozně moc jídla, takže už jsem věděl, že třeba jo. půjde po Vidře nebo po Jaguara, Jaguarovi, a sám jsem třeba se snažil taky něco získat, aby mm. mi třeba to nevykrat. Jo. A no, no nevykrat, No jasně, no. Ale to je jediná interakce, která tam je a ještě tam je interakce v tom, že závodíte na tom vodopádu. Mm. Uh, k, jako... Tam jsou i políčka, kde když budete první, tak dostanete bonus. Jo, to jsou taky zářící. Tyhlety, ale je jich tam jenom pár. Teda, jako... Ale zároveň jako tady máte vítězní body. To znamená, že i tohle to je. že vidíte, že ten hráč třeba má strašně moc uh, stromů, tak ho rychle doháníte, aby, aby ten skok nebyl veliký. Jo, protože je rozdíl, jestli on má 20 bodů a vy máte třeba 6. Hmm. Jo. Takže to taky je i jeden způsob, jaká interakce tam být může, ale to je všechno. Pořád je to prostě takový, v tomhle tom je to opravdu hraní si na vlastním písečku a moc ty interakce tam opravdu nejdete. Hmm. Takže jo, na pokud, stranu... pokud si chcete škodit, tak třeba někdy časem bude nějaký, bude nějaký rozšíření, by tam mohly být nějaký lovci, který budou střílet zvířata, ale to asi neprojde, co? Ty, ty milovnice zvířat, by si chtěla hru, kde máš lovce, který střílej zvířata? No tak ráda škodím. <laughs> prostě. Doblá, Já vím, no, byl... pardon. Tak... Jsem rád, že v Archanově je ochranářský program a ne ah. jako, je... No, ne, tak dobře, tak to bylo teďka, mi to napadlo, že jo, v tuhle tu chvíli, ale no, to jasný, tak by jasný, to bylo něco jiného, tak třeba příchod nějaký nemoci, který by způsobil třeba vychcípání těch zvířat. Jasně. Tak... Proč zabít pě... dvě zvířata, když na ně může kusit mor? Dobře, <hým> tak tam přijdou z nějaký pitláci a ulovějí ty Hele, zvířata. Hele, to. Je lepšie, že tam... <hým> Pojďme ale ještě říct ty interakce jednu důležitou věc a to je to, že pokud to budete hrát s dětma, a určitě ta hra jde hrát s dětma, pokud zvolíte tu nejjednodušší variantu a nemícháte tam různé podmínky, tak ta interakce tam, že dnes neškodíte, vám může být jenom ku prospěchu. Hmm. Protože vždycky mně přijde, že ten dospělý člověk nad tím dítětem má do nějakého věku hodně náskok a mně se jako líbí to, že si prostě to dítě může bez problémů prostě kupovat to, co chce, můžete s ním o tom mluvit, dá se s tím úplně bez problémů fungovat. Hmm. Jo, takže. Jo, a tak zároveň i děti někdy hodně špatně nesou právě ty, to, když jim jako něco uděláte a tady možná ještě kor, když jsou tam ty zvířátka, tak by to opravdu no. hůřný, mm -hmm. takže uh, no všechno, prostě co pro někoho je nevýhoda, může pro někoho jiného být výhoda. Jasně, jasně. Takže... A proto to i říkáme, protože tím, že naše dcerky dospívají, tak už jako vnímáme i to, že ty interakce ne vždycky jsou ještě jako hledané. Mm. Jo, ale už se těším, až budeme hrát třeba Gloomhaven spolu. aby se to moc nemaloval. No ne, já jsem teďka... Až dorostou, tak aby se nestalo, že to bude chvíle, kdy řeknu, mám tati, nějaký trapný deskovky. No ne, ale víš co, hele. Já si chci zahrát, já nevím, Call of Duty, se něco takového bude v té době. To těžko, tady no. Ale chci <laughs> se jenom prostě říct, že třeba teďka bylo hezký, že já jsem uh, uklízel Vanguard, mm -hmm. jo, no, Vanguard, mm -hmm. a Klárka říká, co to je? A říkám, neboj, jednou tě vezmu na výpravu. Rozumíš, jako ten pocit, že s ní jako poletíš do toho hlubokého vesmír. No, tak jo, OK. No, je tam nějaký dotaz, aby jsme moc nezakecávali? Jdu se podívá, no, se podívat. Tak, Aničku jsme řekli, Aha. Petra taky. No, že vodopád ani strom do divu kraje už se neskládá. No. A ještě jen tady podotknem, že Konvert říkal, že teďka kupoval rozšíření pro heat. Ze 750 Kč dostane jednu velkou mapu, pár karet a jednu formulku. No. Mm, je to tak, no. Je to tak, no. Ale ta formulka je krásná, ta oranžová barva. Je stejná, mějí. jo, takhle. Jsem chtěl říct, že je stejná jako... No je, ale je hezká, oranžová. Pro mě nejdůležitější ta mapa. No jasně, no. ta mapa je fakt jako super. Tak, uh, konvertovi se nelíbí ty velký papírový nesmysly, no, tak že zároveň mi tady komentuje moje zývání, omlouvám se za to. Uh, <laughs> Vodopád jak vyplázlej kravský jazyk, podle strajdy IVA. Ano, <laughs> tak jo, asi, ale mě, mě nevadí, mě no. fakt jako... Tady KS píše, že jednu loďku musel taky slepovat a vodopád je krásný, ale u skladání mě chytly nervy. Jo, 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 protože ta další výtka, kterou k té hře určitě máme a nejsme jediný, tak je tlouška kartonu. Mm -hmm. Ku podivu na herní mapě mi to nevadí, na tyhle desky, s tím jsem úplně OK, nebo mě to jako přijde prostě dostatečující? Dost? No, jako takhle, mně to taky přijde dostačující, jak ty Až říkáš. Až to aby Ale přece jenom, jako kdyby to bylo od oždíbec silnější, tak bych z toho měla o něco lepší pocit. Prostě. No, pocit, ano, ale jako k tomuhle já třeba výtku nemám. Hmm. Jestli k něčemu mám brutální výtku, jak jsou to stromy, hmm. to je pro mě. Do toho dávat do sebe, to, to si pak, já tam ještě mám nějaký nevyloupaný hmm. a řeknu proč, ale tohle si zkus, tohle hmm. je peklo. Hmm. Vypadají pěkně a moc mě mrzí, nebo pěkně, vypadají normálně, nebo já jsem chtěl spíš říct, že co mě mrzí, že jestli něco vypadá fakt pěkně, tak to jsou ty k, uh, ty dřevěný, uh, dřevěný stromy. Hmm. Ty vypadají moc hmm. hezky. Hmm. Jo. My jsme si kvůli tomu dokonce pořídili tam od kamaráda, jsme si nechali vytisnout se takový trošku přerostlé palmy, takže uh, to jo, je... jsou trošku větší. Ano, tam, tam je hlavní problém, co jenom do, uh, doporučuji, opravdu trošku menší uh, ty palmičky, protože ve chvíli, kdy chcete takové jako dát dvě palmy vedle sebe, tak se vám tady trošku perou. Ale dá se to. Je jako jo, dá se to, no. V momentě, kdy jsme tu hru okrášlili tím způsobem, tak musím říct, že wow ta příroda opravdu ožila. Ona ožije i s těma stromečkama, ale tohle je skvělý. Mm, je to skvělý. Jo. Jo. Samozřejmě jsou to další investice, ale na druhou stranu, tím, že nás ta hra baví, tak jsme řekli, hledeme do toho a děkujeme Jardovi, našemu kamarádovi, tiskařskému geniovi, který nám to vytisk. Přesně tak. tak. Uh, no, uh, ještě, ještě, jako jedna věc, která mi vadí na té na kartonů. No. Tak není tak u těch uh, Zemí, já jsem dneska nějaká zabržděná. Osměně. Ale spíš mi to právě trochu vadí u těch, u těch žetonů ačních, protože mm -hmm. ty právě podle mě způsobují to, že se to třeba trošku hůře jako loví v tom pětku. Mm -hmm. Jak je to tenký, tak vy prostě to tam jako hůř cejtíte, co to tam máte a kolik tam toho máte. A tady bych jako vyložně chtěla prostě ideálně třeba dokonce dvojná Já mám pocit, že ty si i říkala, že poprvé co přemýšlíš o takovým tom obalování mm -hmm. že to těch No, jako fakt přemýšlím, že bychom si pořídili kapsle na to, no. Můžem dát reklamní okýnko, jestli chceš. Mm -hmm. ale tak jo, tak to že... Může... neuškodí. Tak? Já myslím, že to neuškodí. Protože samozřejmě my nemáme žádný žádný jakoby uh, sponsoring, mm -hmm. ale jenom podotknu, že dneska mě zaujalo, že inzerty Herman dělají teďka nějaký nový, nový jakoby pouzdříčka pro ty žetony. Hmm. Musím pak vyzkoušet. Hmm, hmm, to můžeme vyzkoušet, <coughs> to by mě zajímalo. Mně prostě přijde, že opravdu to je ten problém, proč ty pytlíky trošku tě jako štvou, protože opravdu, když hmm. jak jsou tam ty tenký žetony, tak to tam člověk jako hůř nahmatá. No. Dobře. Uh, jinak jako, ale tady třeba mi to fakt vůbec nevadí. Jo? Při tom hraní se to nějak nerozbí vlastně paradoxně mi přijde, že mnohem uh, hůř se mi hraje třeba u Archinovy s tím herním plánem, na který si skládáš ty dílky. no, ty, no, ví, ty si, si posuneš no a... jasně, no, protože jsem prostě gramlavá, no, no. A, a, tak a různými částmi těla prostě ty věci si rozbíjím, ale tady mi to prostě nějak nevano. Jo. A KS píše, že v recenzích na stromy všichni nadávají, ale že je mušli spojit lehce. Hle, tak to máš skvělý, ale u nás strané. Já jsem si dokonce dva ty žetonky vohnul. nevypadá, jako není to úplně vidět, ale trošku jsem je vohnul. A to jsem podle mě šikovný kluk. Hmm. Ale pojďme k plusům. Protože tohleto zatím za mě byly dvě výtky, které já k té mám. Hmm. A pak už přichází jenom řada plusů. Já se podívám, jestli nemám ještě hmm. něco dalšího. Ně, Dobře. Nemůže. No, asi, asi ne. ne. Asi Prvním velkým plusem pro mě je grafika. Hmm. Já prostě, když ta zvířátkové hry jsou, tak pro mě musí být krásné. Prostě mm. opravdu, já mám rád, když ty zvířátka na těch kartách jsou živá, jsou různá. Já třeba u Kaskády, to je moje jedna z velkých výtek, já to taká brbos, proměnutím, Ale mě to dere, tak je to, že tam mám jakoby sadu karet, ale vy si v podstatě u každého zvířete, tak myslím, že jsou čtyři varianty jakého jako bodování, ale jsou tam jenom dva obrázky a vždycky jsou jenom jako zrcadlově mm -hmm. jo, udělaný. Musí být to trošku no, jako, že no, malinko. Jo. Je to jako škoda. Tady opravdu máte každý zvířátko, Ka má prostě jiný přesně. obrázek. Jo, Máte jo. tady jaguára a každý jaguár na každý sadě je prostě jiný. Jo, jednou leží na stromě, po druhý třeba se stará o mláďata. Samozřejmě kromě, teda, a to ať byl tam férový, tak u té sady z rozšíření tak ten obrázek je jeden. Jo, ale jinak tady máte na stromě, pak třeba na lovu. Zase na lovu, ale jinak a pak jako vy tam odpočívá, ale nespí. Jo, je to vždycky prostě jiný. Ty, uh, jak se říká, animal people, meeple. Animíple. Animípl, úžasný, skvělý karty. Animíple by to hmm. znamenalo. I ty karty té přírody, kdy máte ty jednotlivé akce, tak musím říct, že moc pěkný. Uh, za mě tahle hra graficky se hrozně povedla. Hmm. Jako, mě to hrozně baví to hrát i proto, že to je prostě takhle krásný. Hmm, hmm. I docela bych řekla, že reálně odpovídají trošku, jak, jak ty zvířátka fungují tím, kde je třeba najdete. Jako ne, ne, neřekla bych, že je to úplně doslovný, ale docela jako jo. Máš i pocit třeba z toho, že ty zvířátka podle toho, jak, jak se budujou, fungují i v, v přírodě? Ale tak to už je trošku to, to už, to už je jako moc asi abstrakt. Protože třeba v kaskády, tam je to hodně abstraktní. Hmm. A tam tady bych řekla, že... na... no, jest, no, no, takový... no, jako tam hodáš někam na, na tu poušť nebo ne hmm. poušť, ale na tu prostě doma je do sucha. Tady mi to přijde, že to jako dává smysl. Kam to zvíře umístíte, ale jako to, že by tam třeba bylo nějak zohledněný, jak se to zvíře v reálu chová, tak to mi jako. Většin, až na, uh, jako u, jako většiny nepřijde. No. Jako jasně. No. Jaguar třeba tady v tom, co ho tady máme, tak chce tam mít kolem sebe hodně zvířat, no jasně, aby je mohl požrat, že jo? Ale, mm. uh, ale to nevím, jestli je, je, úplně jako. Je možná trošku škoda, že jako takhle mm. spíš trošku je no, Mám no. to třeba rád na křídlech, kdy ty zvířat, ty, ty ptáčky se to opravdu, opravdu, jako opravdu když jsou se... travci, podně dáváte karty. Když to jsou v hejnech, no. tak zase dělají něco jiného. To mě baví a je to trošičku škoda, ale to, není, to za mě není minus u této hry protože to bych potom musel zdrhat uh, i jiný hry, který na, na který ještě dneska jako přijde uh, hmm. řada. Dalším plusem je, že mě baví, jak to roste. Jo. Jak jsme se bavili o tom, že máme měsíc budování, tak tahle hra mi do toho naprosto sedla. Upřímně, já odcházím vždycky od stolu a fotím si to, jak mám prostě bohatou Amazony. Jo, tady co vidíte, tak to není tady nějak jako na načančaný. tady opravdu až na ty stromy teda, který jo. jsme tam teďka přidali, tak to je naše včerejší hra, kterou jsme hráli a takhle to prostě vypadalo, takhle to vyrostlo a, a opravdu máte pocit, že vám to prostě roste před očima no. a zase je to to, co prej Jamie zamýšlel, aby to tak bylo, tak aby opravdu to prostě... Palec, palec na horu. No, to, to, jsem, zbor, to no. si myslím, že jsem mu povedlo. Co Ta... tam máš ty za plus? Ty máš tu svou chytrou, moudrou knihu. <laughs> chytrou, moudrou ch knihu, no. Tak uh, ty jsi mi toho hodně vzal. <laughs> ty mýply. Tu herní dobu jsem říkala, to jsme, to jsme se bavili o tom. Za mě herní doba určitě je úplně v pohodě. Jo, mně přijde, že tady máme prostě hru, která jako hodina a tři čtvrtě mi nepřijde špatná nebo dlou, hmm. nějaká extra dlouhá. Je to a mluvíme prostě... o třech hráčích. Ano. Ano, ve třech no, no, hráčích. Hodinu a tři čtvrtě. Myslím si, že pokud tam nebudete mít moc ABček, tak možná se to půjde ještě lehce stáhnout. Teď to bylo zase, nutno říct, že teď jsme to hráli vlastně dvakrát s kamarádem Martinem, který to vlastně hrál uh, poprvé a potom teda podruhý, takže je to takový to, že ještě taky to nemá tak jako najetý, že si. No, i když no já no, si pamatuju, že to bylo, tady jsem seděl já, tady Kamča, tady Martin a jestli to bylo ping, ping, ping Ping, ping, ping. No jo, no, já jsem prostě APčkař, no. Já ale to, to prostě já to nevadí, nám to, nám to jakoby nevadí, my se u ty hry povídáme, my se Ale u furt je, jako bavíme, to je, no. furt, ale zase, zase vy jste měli občas tenence, tak já udělám tohle, ne, to nemůžu udělat, tak já udělám tohle, no, takže jako ono to zase taky, jo. <laughs> jako jo, jo, ale taky. Já jsem zase dlouho přemýšlela, pak jsem to tam dala a pak jste šli dál. Dobrá, pokud máte v herní skupině takovýhle dva typy hráčů, to znamená jednoho vračece a druhého domíka, tak máte hodinu tři se zábavy. Ja, jasně. Každopádně chci prostě říct, že mi nepřijde, že u téhle hry by to byl problém. Člověk se baví, pořád mi přijde, že ty tahy jsou relativně rychlí, že prostě... Mm -hmm. To není takový, to, že člověk opravdu jako sedí a čeká, ale prostě furt, furt má co dělat, furt má nad čím přemýšlet. No, protože ona je zase výhoda v tom, že pokud samozřejmě se nebavíme o tom, že už jdete do záběru a nechybí mám tam jedny zvířátka, tak vy prostě máte před sebou ty vydané hmm. žetony a řeknete, dobře, tak tady mám třeba dva lístky, tak za to si koupím strom, to dám sem, vezmu za to tohle, udělám tohleto, dobře, tak to, a máte to nějak promyšlený. A tím, jak tam není žádná interakce, tak vám to ten hráč ani nezbourá. Jo. Jo. Hmm. Takže to urychluje ten kolos. Mm -hmm. Co se mi hrozně líbí, je ten backbuilding. Mm. Přijde mi opravdu hrozně hezky vymyšlený v tom, že funguje tak, jak by prostě měl fungovat. Máte tam čištění, vy dokonce si to čištění můžete třeba kupovat i za peníze. Máte... Jo, mimochodem, to máte tady. A je teda pravda, že vždycky na tohle to jo, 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 no. Tohle to je pro mě největší, jakoby, hradský peklo, že já prostě vždycky tam něco dělám a pak jsem podíval, že já mohl si tady koupit akci. Jo. Hm. To, tak nebo to... jako bonusovou akci. No, tak to já, já jsem to využívala. Parker, jako ne moc, no. ale parkrát jo, protože občas člověku záške konci hry přesně přestávají jako ty peníze tam úplně dávat smysl a hodí se prostě čistit. A je to pro mě strašně důležitý. Opravdu tady je potřeba, abyste si jako hodně optimalizovali ten, nebo aspoň mně přišlo, že třeba v jedné hře jsem to moc nedělala a pak mě Martin právě přejel úplně. No, ono je tady zajímavý, na zajímavý v tom, že když vy vytváříte ten svůj pytlík, tak vy ze začátku jdete po penězích. Po penězích začnete řešit i vodu, do toho začnete řešit už trošku jídlo, lístky a začnete to hodně, hodně jako upravovat, aby vám to naprosto vyhovovalo. Docela i zajímavý je v tom, že v jeden moment mně přišlo, že je perfektní se úplně zbavit peněz a pracovat s těma mincema, nebo s těma žetonkama, který máte ve svým pitlíku, ale je i zajímavý, že se, nebo je za těmu jako, by pocit po těch několika hrách, že se úplně nevyplatí mít samý čtyřkový žeton, mm. jo, že ta kombinace, protože vy tady máte, jdete od jedný až do čtyř na, na tom žetonku, samozřejmě čím hodnotnější, tím jako máte efektivnější balík, mm. na druhou stranu vy tím, že ty ceny nemůžete rozdělit, tak vás to někdy jako víc bolí. Jo? Jo. Vy třeba máte čtyřkový lístek a platíte tady datla, který ho chce jenom jedničkový. A už jako váháte a říkáte si, za to jsem mohl mít třeba strom, nebo hmm, za to hmm. jsem si mohl tady prostě koupit a rozšíření krajiny. A je to jako zajímavý v tom, že já jsem si jako myslel, že už to jako našlapeš, hmm. že jako pofrčíš a ono úplně, úplně ne. Je to no. jako dobrý jako fakt vyladit si to. Jo, jo, jo. Je potřeba s tím pracovat, ale jako líbí se mi, jak, to, jak je to prostě důležité, že to není. Že ta hra m, úplně jako neodpouští. No. Mi přijde mm, když. nebo minimálně, pokud tam máte uh, hráče, který mu se vyloženě povede si jako dobře vyladit ten pitlík. Tak. Uh... No jasně, ale zase na druhou stranu ty ten pitlík jsi schopná vyladit velmi rychle. Mm. Protože dalším plusem, který je, že vy, jak si skladáte tu svoji uh, Amazony, tak vy tady máte bonusový akce. Jako je třeba, že vyčistíte tady nějaké karty a tím pádem máte možnost si koupit něco nového nebo že si líznete semínko, který vám dává jakoby jeden zdroj navíc, takový žolík, nebo že zrovna vyčistíte. A jsou i zvířata, které s tím letím pracují, kdy třeba tukán dělá to, že když zaplácnete uh, jakýkoliv sil těch jakoby exíků, tak on vám dá ten bonus dvakrát. To znamená, najednou dvakrát čistíte, hmm. jo, nebo dvakrát si berete kartu, jo, nebo jako z balíku. Tohle je moc hezký. Hmm. Tohle to mě baví a je hrozně hezký, jak vy i přemýšlíte na takovou tu úrovni, jak toho pitlíku jak to je vlastně provázané? Vy to máte provázaný na herní mapě, máte to provázané i tady v kartách, máte to provázaný i těma zvířátkama, jak je na to pokládáte, protože vám to i jako dává to nějakou schopnost, a máte to provázané třeba i se svým bonusovým zvířatem. Mm -hmm. A tím pádem vy to vlastně všechno děláte tak, aby vám to všechno fungovalo. To se povedlo. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo. Hele, já ještě mám ráda i to, třeba tyhle ty jako jenom z věcí, jako z plusů, co mám, tak mm -hmm. mám ráda třeba ty vodíčky za začátku jsem říkal, že to je kravina, jakože, nebo prostě takový to přesně jako OK, jako, ale ono je to fakt jako funkční, protože vy ty lodičky že používáte nejdřív k okla, odkládání použitých žetonů a pak prostě, když ty žetony potřebujete vrátit do pitíku, tak je tam prostě jenom nasypete. Hmm. A to mi přijde jako super, protože jakmile by to tady jenom člověk měl jako jenom na, tak prostě nemusí nic sbírat a tak a jo. Jako ne. tohle mi třeba přijde super. Těším se, až to narvu do hry, na, do krabice. Jako jo, já vím, že... Jo. Ano, no jo, vodopád pánové Myslím, že tady uh, psal někdo. Že se, ten... dá jenom sundat tady, tady to, vršek a potom, uh, potom by to do té krabice se mělo vejít. To jsem totiž četl, ale že jsem Aha. neměl odvahu to zkusit. Aha. Jo, že to tak jako a jenom to splácneš, jo, ale jo. musím to vyzkoušet, Takže mm. ještě jsem to nedělal. Ne, tady někdo psal, že by se jako, jestli by se to nedalo nějak vytisknout na 3D tisku, ten vodopád, by byl jako hezčí. A byl... Je to možný, podíváme se potom, protože tahle hra u nás asi zůstane, mm. takže to. Mm. Dobrá, já si myslím, že Plusy je vybrané? Dívám se, dívám se. Kresby tady mám, no, džungle roste, před, no, ta obrovská znovuhratelnost. Uh, super je i ta kratší varianta hry, o které jsme mluvili. Jo. Tam prostě je. Jo, Autor je jako... sice píše, že nepoznáte tu úplnost té divoké Amazony. Já jsem teda neměl pocit, že bych ne, ji nepoznal ne, Uplno To je to dobrý. Přišlo to jako prostě. Samozřejmě, jenom... máte díky tomu prostě menší tu džungli. No, ale ne pomoc, moc, a... protože ve postatě ve dvou hráčích odstraňujete uh, z toho celkového počtu jenom nějaká zvířátka, malinký třeba jenom jednoho. Když hráč hraje víc, tak trošku víc, <coughs> ale ono to je furt ve v podstatě stejný. Jo? Tak, jinak zdravíme <coughs> samozřejmě všechny nově příchozí. Ano, Jdeme do závěru. Mm -hmm. Protože po závěru ještě se podíváme na jiné hry, které tomu můžou konkurovat. Pojďme říct nějaký závěr. Mm -hmm. Za mě, pokud chcete zvířátkovou hru, která bude ani úplně krátká, ani úplně dlouhá. Prostě taková ta hra, kde máte pocit, že jste si ten za ten večer něco zahráli, ale zase úplně tady z toho prostě tři hodiny, čtyři hodiny neležíte ne, ne, na stole, tak by vás Amazonie mohla zajímat. Hmm. Pro mě Amazonie byla rozhodně překvapením. Já se myslím, že jsem ani od ní nečekal, že by mě třeba až tolik chytla. Já jsem viděl, že mě bude bavit. Bavilo, líbilo se mi i to předunání, že to je složitější kaskády a kaskády je naše oblíbená hra. Hmm. A já jsem říkal, hezky to si prostě jako chci zahrát. A velice mě překvapila svým zpracováním, ne kartonem, ale myšleno tím, jak roste, nebo jak hmm. se budujete tu Amazonie před sebou. A tohle mě baví a dokonce to u mě by zůstane na polici, prostě tuhle hru nechci prodat, baví mě to a myslím si, že si vždycky, když se budeme chtít udělat, nějaký hezký večer, ale zároveň ne úplně jako ten lážo blážo s hmm. cíkem, takže prostě jsme to jako vždycky vytáhneme a myslím si za mě, že mě to nahradí kaskády, protože já mám radši ten hráčtější pohled do té hry, hmm. než úplně takovýto to easy peasy. Já třeba Kaskády nechci určitě uh, odsouvat na druhou kolej, úplně kvůli tomu, že prostě bych ji pak chtěla naučit děti a myslím, mm. že pro ně to bude super. Ale uh, pravda je, že jako Amazon je hodně konkuruje a fakt mě baví. No. Dobrá. To je náš závěr nad divokou Amazoní. My se teďka totiž podíváme. Ještě bych možná řekla, že ještě to není závěr. Dobře. <laughs> já jsem jenom chtěla říct, že ještě jako samozřejmě, pokud jste hráči, kterým vadí, že nemůžete škodit, že nemůžete zasahovat a vadí vám taková ta, jako že si tam něco děláte na svém písečku, tak vás třeba zase ale nebude prostě bavit, protože tady opravdu ta interakce mezi těma hráčima není. Takže hmm, je dobrý to hmm. zmínit, aby, aby jo, bylo jasné, že já ráda škodím. Tady mi to nevadí, že neškodím, protože mám zase jiný hry, kde můžu škodit. Hmm. Takže hmm. pokud ale prostě máte třeba menší budget na hry, nebo prostě ne, nechcete mít doma hodně her a preferujete škodicí hry, no tak tady prostě hmm. nebudete. No. Dobrá, my se totiž ještě teďka podíváme na dvě zásadní věci. Hmm. První z ní je hra, která se jmenuje Amazonie. Hmm. A ty? A já tady mám samozřejmě tu kaskády. My jsme si totiž řekli, že ještě tyhle ty dvě hry porovnáme vůči divoké Amazony s tím, že nejslabší hráčem v celé hře je určitě, tebe, jako v tomhle tom souboji bude Amazonie. <clears throat> Amazonie je velice pro mě zajímavý koncept toho, jak pojmout uh, budování pralesa, hmm. protože vaším úkolem je uh, sbírat sady, je to set collection, oproti tomu, kdy vlastně vytváříte, tak tady si sbíráte opravdu sady zvířátek, Kiček. Tohle je taky set collection, samozřejmě. Jo. A to mám furt spojený s tím, tím jakoby pokládám. Je to taky set collection, podle Ale dobře. Promiň, omluvám se, ale Dobrý, dobrý. ale jenom chci prostě říct, že Tady máte ještě jeden prvek, který mě na týře neskutečně baví, a to je ten push-rollack. Mm -hmm. Vy totiž procházíte balíčky a vždycky se musíte rozhodnout, jestli ten balíček, já to teďka vím, že jako to hodně jako, jako by zjednodušu, ale jestli si ten balíček vezmete, nebo ho položíte a jdete dál, ale tím riskujete, že třeba natrafíte na horší balíček, se kterých potom vlastně vezmete a rozkládáte před sebe ty uh, komponenty, který potřebujete, ať už kaparadiny a rostlinky a všechno. A to mě baví. Mm -hmm. Ale přesto to vnímám jako nejslabšího hráče uh, v týhle Týl, a já prostě ne, no. Já furt... Ne, ne furt Takhle, uh, já nechci říct, že já, nejříct, že já mám prostě problém. S těma třema hra, hrama mám problém. Uh, mě Amazonie hrozně bavila a hrozně jsem si to užívala. Hrozně se mi tam líbí, že tady máte tady opravdu, cítíte ty uh, reální věci, co se v té biologii toho pravesa dějou. Jako musíš, třeba požáry? Hmm, že tam prostě opravdu, nebo tam máš, že, že třeba, když tam máš přemnožený nějaký druh, tak přijde nemoc a prostě zdecimuje ti mm, jako mm. prostě sníží, což no. je reálný prostě ekologický princip, jako jak fungují ty, jak se vyvažují ty populace a tak. A tohle tam prostě hrozně jako cítím. Takže mm. já jako to, na to koukám z tohohle hlediska hrozně mě to jako bavilo. Ale pravda je, že po ní jako moc nesaháme. No. Jako už je to minimálně tři čtvrtě roku, možná rok, co jsme na ní naposled sáhli a naposled jsme si ji zahráli. Taky sbíráte vítězné body a sbíráte skrze stromy, který a ty kolekce, ale vy tam v průběhu hry, jakoby, nechci slovo, stavíte, ale necháváte růst stromy a vy vždycky začínáte jakoby spodní částí, pak si k tomu přikládáte ty kmeny, to, to kmeny ty to tělíčko, no a potom můžete to uzavřít tak, že tam dáte vlastně korunu a pak se to mezi sebou násobí. A, a ta... super je, že tady tam teda nemáte, že byste tam měli nějaký míply, nebo celkově tam ty zvířata fungují jinak, tam máte prostě karty, ale máte tam takový malý, balí placatý jako míplíky v podstatě těch zvířátek, kterým asi označujete, že obodovaný stromy, protože tam to bodování probíhá několikrát, a ve chvíli, kdy obodujete strom, tak už ho prostě potom nebudete ne, obodovat dál a vy si tam takhle dáte ty vždycky na ten strom obodovaný nějaký hmm. zvířátko, úplně dle volby. To nemá je význam, tady, na ano, význam. nemá to, to nějak, jenom... je to jenom označovač prostě, ale zase musím říct, že je to jako hezká, hezká myšlenka, v podstatě taky vám tam jako roste jo. ta džungle, hmm. ten strom minimálně hmm. vám tam roste. Ne, Když jsme... jako jenom placatě. Jenom pro vás to srovnání berte obrazně, my jsme si řekli, že toho využijeme a Uh, ukážeme vám ještě hry, které pracují se zvířátky. No a pak Kaskády, no. To je taková naše uh, hra, kterou jsme kupovali. Uh, jo, jo, dobře, dám to takhle nahoru, ať je to vidět. Uh, to je hra, kterou, když je kupoval, tak říkám, to asi nebudem hrát, to, to, to začínáme. Dvakrát, třikrát zahrajem. A pak to prodám a poletí to. Hmm. A no. jsem se mi teda tobě, že jo, protože no. ty máš ráda zvířata. No, no, Já občas musím koupit hry jenom, protože jsou ty zvířata. Jasně, jasně. No pak se z toho na docela dlouhou dobu stala jedna z nejhranějších her. My ji hráli hrozně hmm. často, tahali jsme ji sebou na, i na různé, jako dovolený, kde jsme ji potom večer hráli, protože ona opravdu je taková, je to relativně jako... Strašně re, jako hra, která vyvolává hrozný odpočinek u hmm. hmm. Já si v ní hrozně odpočinu a právě ty divoké Amazon je nejvíc podobná. Hmm, hmm, jo. Protože tam máte taky uh, taky tam vlastně stavíte, hexový dílky, no, hexový dílky tam stavíte uh, k sobě a prostě vytváříte tam ty zvířátka, ale zase jako nejsou tam mýplici, jsou tam jenom, uh, tady máte tam ty budovací karty, to je dost podobné. <sík> Přesně tak, vždycky vidíte, jakým způsobem to zvíře funguje hmm, a v ten moment skládáte tu krajinu a vy to skládáte pomocí těle těch hexíků, který přikládáte k svému domovskému dílku. A vždycky na tom hexíku je uvedeno, jaký zvíře tam může být. Mm -hmm. A vy si vezmete jeden hexový dílek a k tomu je vždycky přiřazen i jakoby žeton toho zvířátka, který to do toho dáte. Tady už vidíme, že ta grafika trošku kulhá oproti divoký Amazoně. Neříkám, že to není, že to je špatně, vůbec ne, zase je to jako přehledný, i když na mě až moc abstraktní už. Jo, už, to, už to na mě jako už při tom hraní, Uh, vždycky to na mě působilo, takže já tu přijdu až tolik neožívám. Mám tam prostě nějaký barevný tajlý les nebo hory poušť. Je to tak, no, je to už opravdu víc abstraktka mm. uh, zároveň, ale jako tak, a je to takový prostě filler, jo. Jako opravdu, já to budu jako taková hra, kterou si zahrajem. Uh, jednu dobu jsme ji opravdu hráli často uh, a kterou uh, ale mám pocit, že je taková, že člověk je tak jako, že nemá pocit, že by úplně si ten večer jako zahrál víš, jak, nevím, jak to jako vysvětlit, ten pocit. Prostě když, mám, když zahraju divoku Amazony, tak mám opravdu pocit, aha, dneska jsem si opravdu zahrála, dneska jsem si potrápila pořádně mozkový závity a hrála jsem takovou jako plnohodnotnou hru, která už prostě se nedá o ní říct, že je to filler. O kaskády bych prostě řekla, že to je filler, že to je taková ta hra, kterou si klidně jako zahraju a pak si klidně zahraju ještě znovu kaskády, anebo nějakou jinou hru si zahraju, a abych nemáš... byla spokojená a měla pocit, že jsem jako pořádně si zahrála ten a nemáš třeba jako pocit, že to je proto, že jsi už tolik zkušená? Nebo jako, že jsi zkušenější? No, tak. Jo, že si prostě jako vesí v podstatě, když se začíná se skovkama, tak mm. u toho se říká, ty to je jako... Jo, určitě, a... mm. určitě se to jako... Je pravda, že i proto možná u nás Kaskády je tak budovala, protože zase je to jedna z těch prvních her, jako co jsme spolu hodně Taková hráli. Taková no. no, takže... Jo. Prostě, jo, jo, mm. asi jo. Pro mě je to tak, že jakmile přišla divoká Amazonie, Kaskády jede stranou. Asi trochu, ano. Jako, mm. Ale jak říkám, zase... ale teď přišlo rozšíření pro ně. Mm -hmm. Takže je možný, že to zase jako trošku lahopne zpátky. Jo, budeme muset na to, brknout, no, na to bude muset. No. Na to rozšíření. Takže uh, uvidíme. Klidně nám dejte vědět, jak se vám vlastně líbí kaskády. A nehaníme ji. Jo? Jo. To, to je důležité vědět. To není, že bychom ji jako hanili. A ty to nemyslím kvůli tomu, že bych ji nechtěl hanit. Já, jak říká Kamča, mě to hraní s ní baví, ale ve v podstatě najednou tady mám dvě hry, které jsou si strašně podobné. Amazonie je prostě hráčtější. Hmm, je hráčtější, rozhodně. No. Já bych ještě rozhodně chtěla poděkovat Aničce. Jo, jo. Já Díky te... moc. Děkujeme moc. <laughs> Doufám, že jsi uh, živák ISS užila, že jsi s náma putovala po uh, vlastně Dysonově sféře. Mm -hmm. To bylo fajn. Takže jsme moc rádi a děkujeme. Ale my se ještě podíváme na vaše dotazy. Jestli mm -hmm. chceš, tak jenom Jo, tady, hele, krásný dotaz. Petr Mecháček píše, jak dlouho tak trvá setup a budete dělat i let's play? Let's play bych hrozně rád chtěl udělat, protože bych u toho chtěl i vysvětlit pravidla, jsou úplně jednoduchá a setup mně přijde, že je jako fakt rychlý. A tady je totiž super jedna věc, tady, tom bychom možná mohli ukázat, jsme o tom ani hmm. nemluvili, že tady vy máte vlastně tyhle ty krabičky na ty žetony. Jo. A ty jsou takové jako zavřený, tady, jo, tady mám ty, ty že vy, vy prostě máte zavřený, No, teď to mám blbě, no, dobře, dobře, ale prostě je zavřete, já to tady, jo, a pak to zase, pak to otevřete a máte to připravený, tu navíku, mm. jo, nemusíte tady vysypávat někde žetony uh, a tak, takže vy opravdu jenom v podstatě uh, připravíte karty, připravíte tady na, na ně ty zvířata, připravíte ty balíčky těch karet, uh, těch prostředí a podobně, vytáhnete teda... Jo, všechno je docela relativně je to rychlý, jako já si myslím, že setup máme kolem 15 minut, uh, jediná výtka, kterou zatím k tomu setupu mám, je, že, že kromě pravidel není nikdy napsaný obsah toho základního balíčku mm. nebo těch žetonků v pytlíku, takže já vždycky musím nalistovat tu stránku, ale už se začínám pamatovat. už jakoby... Jako, by... jako tam má být, který je žetonů. Jo, jak, jo, já to já už se být. začínám pamatovat, mm. takže už to je lepší. Startující. Ale uh, na za druhou stranu, pokud bych to udělal tak, že bych vždycky jako ten, to vyčistil, připravil, zavřel to tam ten, ten a jenom to také rozdal, tak jsem ještě o to rychlejší. Tak. Jo? Mm -hmm. Tak, Convert říká, že hry jsou si podobně, ale každá pro jinou cílovku. Určitě, určitě, já si myslím, že, ale já jsem jich chtěl hlavně ukázat z toho důvodu, že jsou si tak extrémně podobné, a kaskády je do rodiny skvělý. KS říká, že mají rádi Jižní Ameriku. To jsme no. Ne, že mají rádi Jižní Ameriku, já jsem si myslel, jak se jmenuval, divo, divočina Severní Amerika? Jo, jo, no, no, no. Jasně. Tak pardon. Jižní <laughs> Amerika, takže Amazonie, že mají obě a, a tento týden, že dorazilo i rozšíření pro kaskády, že už se těší. Tak... Na to tě chápem, hmm? na to taky už koukám. No. no. Uh, konvert jako kompletista taky zvažuje uh, rozšíření, to je jasný, uh, s tím, že... Uh, a líbily se mu ty achievementy, co tam jsou v kaskádě. Hele, já jsem... Uh, a zároveň, že divoká mozona je hráčtější, no, kaskády je taková hra pro nehráče nebo pro uh, hru se staršími dětmi. Jo, jako jo. A hlavně v kaskádě. proto já říkám, že kaskády stejně nechávám, i když někdo občas jako říká, oh, no, podobná hra, ne, co, nepošle mi do dál. No tak jako uh, <kly> ovřímně, kromě dětí, stejnak už to jako nebude moc vytahovat. Hele, já nevím, nech tomu ještě, nech to uzrát. Zase je to malá krabička, kterou snad nic někam, jako kas, divoká už je větší a už je i taková jako náročnější podle mě na to, aby se třeba nepostráceli divoky a tak. Mně přijde, že kaskády klidně vezmu jako někam, i kde by tohle mohlo hrozit, uh, co prostě Amazony nechceš jako ztratit, no, no nevím. Chtěl jsem tady ještě jedno říct, a to uh, příspěvek, a to je Prasy divoký, který mimochodem s náma prošlo i celou misi ISS Lundat, mm -hmm. a píše, že skoro vůbec mě ta hra nezatím nechytla, ale pouštím si vás jako pohádku před spaním. Uh, jasně, pokud ta hra není pro tebe, Právě jo. to je cílem, abyste věděli, co Naprosto se děje. chápem, že, mm. že prostě ty zvířátkové hry neberou každýho. Jo. Ale zároveň, pokud to není vyložené, že by vás to jako odpuzovalo, tak si to třeba zkuste, protože jsme překvapení, že i hráči, který fakt nemají rádi zvířátkové hry, tak si sami tady jako divoku Amazony vyžádali. Mluvím zase o Martinovi. Jo, je pravda, že ten, ten mal, no... Mě jako fakt překvapil. Mě fakt taky překvapil, takže právě no. proto jako evidentně se mu prostě líbí ty mechanismy víc než to, že, no. že jsou to zvířátka jako hele, ještě než budeme poje končit. Mm -hmm. Myslíš si, že třeba divoká Amazonie uzavírá zvířátková hra zvířátkové hry? Protože těch zvířatkových her je hrozně moc, můžeme je. zmínit, a, no prostě Tuny, že jo, máme a, i Zutejken, no, Archanova, Archanova, když už mluvíme o nějakých těch, kde se pracuje se, se skutečnými zvířaty. Hele, hmm. já doufám, že ještě budou nějaký další podobný krásné hry. Jako mě zajímá třeba, jestli, jestli Betcomet po tom, co jako to docela funguje a divoká Amazonie a divoká Serengeti jim prostě pachá, tak jestli třeba nepřijdou s nějakou třetí variantou. Hmm. To by bylo, hmm. bylo super. Trošku mě mrzí, že jsme nezahrali tu divokou Serengeti. No. Jo, máme to jako velký rest, který hmm. bych chtěla asi co nejdřív napravit, aby jsme vám mohli prostě pak i jako říct, jak to, je, jak to třeba vnímáme, hmm. tyhle dvě hmm. hry. Hmm. Takže, no, držte nám palce, je to těžký, no, tak. prostě času málo. Už budeme ale končit, co se týče nějakého představení Divoké Amazony, pak bude zase kousíček pro ostatní, nebo ty, co sám chtějí ještě zůstat, ne ostatní. Co pak tam ještě někdo no, tam, mám tady nějaký... <těk> Jeník, nehady se s Kamčou, no tak dobře, jak já se <těk> Čeče, tady ještě píšou, že kamče náš vzor, to je, co se dneska tady provedla, ty. Každopádně, my jsme moc rádi, že, že jste s námi zase posadili. Připomínáme, že teďka momentálně probíhá soutěž na Velkou čínskou zeď, kterou můžete získat. Je to na našem Instagramu. hnedka pod příspěš, příspěvkem napište, s kým byste si tu hru třeba chtěli zahrát. Moc mě potěšilo, že tam vznikají docela zajímavé věty, podobě. bude muset koupit velký stůl, mm -hmm. nebo když už se učíme čínsky, tak bychom to jako chtěli a tohle moc hezký. Super, je vás už tam docela dost, takže to bude se losovačka. Ale, určitě... ale ne, je to Karlovarská. <laughs> ne, Karlovarská to nebude. My každopádně říkáme, pokud ještě jste tam ne, nehlasovali, ale nepřipojili jste se, tak se připojte. My jsme moc rádi, že jsme si s váma zase v futerým popovídat. Tím vlastně divoká mozené pro nás končí již jenom na videu, ano. protože my budeme hrát dál. Hmm. A ty, co chtějí ještě zůstat, tak s náma můžete zůstat, pokecáme a jinak se loučíme a děkujeme Mějte se so hezky. Ahoj. Ahoj.